první část vystoupení, k nám na pódium ještě přišel šéf, ředitel, šéf trenér, nebo co, majitel, trampolín Liberec, Mirek Waterman. Dobrý večer. Já teda úplně nadšeně zírám tady na to vystoupení. Je to pro mě úplně nepochopitelné, jak se s tím ještě zase trefí zpátky na ten kříž. Je to několik tréninků a to bude to jednoduchý salta z noty, to, co vidíte v závěru, potom tady bude trojní salto, který tu kultury zná, ale ne vždycky a každý vám ho může ukázat. Čili tohle bylo to jednodušší, jo? Ano. Tohle zvládne každý. Já myslím, že to můžu dokázat. Dokázat? No jasně. Já bych potřeboval jednoho dobrovolníka nebo dobrovolnici a jdem na to. Že vy byste si to jako vzal někoho tady a skočil s ním něco? Co? No jasně, máme takovou malou výuku. Jsme tady kvůli plesu, takže to budeme rychle 20-30 vteřin. Tak jo. Je to bezpečné? No, tak já si myslím, mám takový malý osobní rekord, zápis kníze rekordů, tady z Plezimova, kde mi tady dali na náměstí nějakých 60 lidí, a jsme to taky. Já bych rád podotknul jenom tady přítomné dámě, koukám, že už byl někdo vybrán, že tady Waterman je 13násobný mistr České republiky v tomhle sportu. Děkuji za potlesk, ale to je taková trošku na začátku cesty, to hlavně nás čeká teď na olympiádě, protože tady z Liberce Zita Frziková se kvalifikovala teď v lednu na olympiádu, takže věřím, že zabodujeme v srpnu. Což jestli tomu dobře rozumím, takhle fantastický úspěch. No je to největší, co jsme mohli dosáhnout za 13 let její tréninkové práce. Tak to je super, tak hlavně jak tam uspěje. Nicméně, máte tam práci nějakou tady dole, hele. Už jste někdy, počkejte ještě, já chci živou ještě. Už jste si někdy skočila na trampolíně? Asi na těch malých tak já vyzkouším. Jo, to je dobrovolnice přímo jako znalá věc. Jak se jmenuješ, prosím? Petra, potlesk. Petra zaslouží zcela jistě potlesk. To byla Petra, ale Petra je skoro profesionálka, že jo, naskáče, říkala sama na těch malých. Umíme to s někým fakt jako úplný live? No já ne. Lidi, neblbněte. Že to nejde, se mnou. Kolego, slyšela jsem názor, že nemáš být děti. Nezlobte se na mě, já mám před sebou ještě spoustu práce. Ne, pojďme se vybrat někoho z chlapů klidně, ale někoho, jako, kdo třeba pondělí nemusí nic dělat. Tamhle pán třeba, no. Kterýho jsi to myslel? Jestli teda je tady někdo z pánů, kdo by si to chtěl vyzkoušet, pojďte do toho, já jsem ukazoval tam vždycky tak nějak jako... Výborně! Takže já to mluvím pana moderátora, protože kdyby se to náhodou nepovedlo, tak nevím, jak by dopadl dnešní ples, takže já ho naprosto rozumím. Já vám děkuju za záchranu, díky moc. Prosím, smutky, ano. Tomu jsem už moc nechtěla.
Tak a slečna tady přišla taky, jo, dobrovolně nějaká. Jaký to bylo mimochodem, čemu jsem unik? Díky, tak jsem rád, že jsem to slyšel. Tak, tohle už bylo skoro erotický číslo zase. Slečna možná ukázala víc než chtěla. Ale rozhodně to zaslouží potlesk. To rozhodně. Tak, já myslím, že můžeme jít dál, takže teď uvidíme něco složitějšího, jo? Jak jsem říkal, budou to vícenásobný salta, proložená v ruty, takže přeji hezký večer, pěknou zábavu a dobře se bavte. V závěru uvidíte trojní salto, ale to poznáte určitě sami. Takže trampolín Liberec, pokračují. Krištof Vojvod.